Ahoj, já vás moc vítám u nového vlogu. My jsme se právě přemístili do Českých Budějovic, kde teď budeme na 5 nocí a říkala jsem si, že pro vás natočím takovej cestovní vlog toho, co tady zažijem, na jaký výlety pojedem a přidám vám nějaký tipy. Máme úplně nádherný ubytování a jsem z toho fakt nadšená, protože jsme v centru Českých Budějovic. Okolo je to fakt krásný, máme úžasný výhled a krásný pokoj, hned vám ho ukážu. Takže, když vejdete, tak je tady takováhle krásná koupelna, sprchovej kout, pak je tady Mikulda, který už si hraje, a taky kuchyň, moc hezká, prostorná, s pračkou i myčkou, potom tady takhle gauč. Ten výhled, ten vám musím ukázat, protože je fakt krásný. Tady máme Miky přichystanou postýlku a tady máme my obrovskou, fakt pohodlnou postel pro mě a pro Filipa. Takže ubytování máme fakt jako luxusní a už se těším, co dneska podniknem. Schválně mi dejte vědět, jestli taky máte rádi, když někam přijdete na hotel ubytování a můžete se takhle zabydlet. Já jsem tady hned vyndala všechny věci, hezky si to tady uspořádáme, protože jsme tady na docela dlouho. A to je moje fakt jako dobrá vlastnost, že umím se vždycky všude zabydlet. Tak my jsme se převlíkli a teď vyrazíme někam do centra, najít nějaký hřiště, dát si kafe a dát si co Miky? Co si dáš? Zmrzlinku! Nevím, jestli mu budeme dávat tu zmrzlinu teda. My jsme se přemístili po zmrzlině do parku a teda musím říct, že to tady je fakt nádherný. Budějovice mě hodně překvapily. A fakt zatím, co jsme viděli, tak musím říct, že jsem úplně nadšená a hodně překvapená, protože až tak pěkný město jsem fakt vůbec nečekala. Sink! Výborně! Hele, opatrně. Tak a jedem. A jedem. Hezky to rozjeď. Ahoj, já vám přeju krásné dobré ráno. Filip ještě spí, takže my jsme vyrazili už v 8 ráno na procházku. Teď jsme dorazili do parku Stromovka. Park Stromovka v Praze je můj nejoblíbenější park, takže věřím, že i tady to bude hezký, protože už když jsme sem vešli, tak je to tady fakt jako velký. Měla by tady být i nějaká voda podle fotek, tak uvidíme, jestli něco najdeme. A snad tady objevíme hřiště. No a my jsme stávali docela brzo, kolem 7:30. Mikulda už tady má klacíček a s něčím si hraje. A říkala jsem si, že takhle vyrazím, protože je hezký počasí, ještě není takový vedro, takže já jsem si vzala takhle tílko, kalhoty. A jdem si užít tady Český Budějovice takhle spolu při naším klasickým dopoledne. A zatím je to tady moc hezký. Já jsem si dala z nouze kapučino tady vedle na benzínce, protože jsme nepotkali žádnou kavárnu po cestě, že jsme vlastně opačným směrem než je centrum, takže jsme nic nepotkali, ale mě tohle z toho chutná, já se vždycky dávám, když jedeme někam autem a stavíme se na benzínce. Ježiš, tam je brouk nějaký. A musím dělat tady bum bum, bum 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 stromečku, bum bum bum. No, jo, ty tam takhle šťouráš, jo. Skákal. Tak prší, prší? Ne. Tak si zaspíváme Kočka leze dírou? Ne. Tak si zaspíváme Jede, jede mašinka. Kouří se jí z komínka, jede, jede do dály, beze pandy klokany. Tak o čem mám zpívat? Prší, prší?
tak jsme objevili dětské hřiště. Moc hezký, a jdem ho otestovat. Miky nadšenej, už se mu nechtělo ťapat, takže jsem ráda, že to bylo takový kousek. A jdem! Jdem, perfektní! My jsme se teď stavili na ubytování, aby jsme se převlíkli, protože jedeme na výlet. A já jsem jenom chtěla říct, že do toho parku jsem šla úplně blbou cestou. No, tam šlo krásně dojít i přes park, ale já se to nějak obcházela. Takže jsme pak zpátky byli fakt jako během 10 minut na ubytování. Ještě jsme se prošli v centru, pak s náma přišel Filip. A teď teda jdeme na výlet, na který se fakt těším. Přemístili jsme se teda s Mikuláškem do Zoo Hluboká, kde se nám moc líbilo a bylo to vlastně kousíček od Českých Budějovic, takže úplná paráda. Prošli jsme si to, zabralo nám to zhruba takovou hoďku a půl a Miky byl nadšený. Před Zoo vlastně byl ještě program, kde byly různý skákací hrady a dokonce tam měli koníky a mě napadlo, že poprvé bychom ho mohli dát na koníka, že bych ho takhle držela. A že by si to mohl poprvé vyzkoušet, protože koně úplně miluje a byl nadšený. Fakt se mu to moc líbilo, takže úžasný program pro děti. Pak jsme se vrátili do Českých Budějovic a říkali jsme si, že si zajdeme někam na jídlo a našla jsem Hoch Špalíček, což je restaurace, kavárna a je tam právě i takovýhle dětský koutek a měli fakt jako dobrý jídlo, takže jsme se tam v klidu najedli a pak jsme se ještě prošli v centru Českých Budějovic, kde se nám to strašně líbilo a šli jsme se projít do města a do parku. Máme další den a tohle je můj outfit. A někdo má moc energie. My jsme se převlíkli, stávali jsme zhruba před hodinkou, tam už máme totálně nabalený kočárek, ještě budeme brát motorku a razíme zase někam do parku a možná ještě na snídani na kafe. Dneska jdeme i s Filipem, tak se těším. Já jsem tady Mikuláškovi na náměstí včera koupila úplně nádhernou čepičku v jednom obchodě dětským. A je to i ta moje oblíbená značka. A zrovna jsem pro něj jednu čepičku potřeba, tak mám fakt radost, protože je úplně nádherná. Hele, sluší ti fakt. Ještě šup, šup, šup. Musela jsem tady vymyslet zábavu. Už běží tak 50. kolečko. Tentokrát jsme se ráno rozhodli, že půjdeme na snídani a většina kaváren, která se nám líbila, co jsme našli na Google, tak byla plná, takže doporučuji když tak udělat rezervaci, ale na náměstí jsme narazili na tuhle tu kavárnu, která byla taky fajn, já jsem si dala avokádový chleba, taková moje klasika s vajíčkem a Filip si dal takovou velkou snídani, kde měl vajíčka, klobásky a tak dále a tak dále. Takže jsme se v klidu najedli, Mikulášek si dal od každého z nás a pak jsme se šli projít do parku, protože jsme si říkali, že uspíme Mikuláška. Ten usnul během 5 minut a našli jsme naprosto nádhernou kavárnu, kde měli výborný kafe a takovou kavárnu bych rozhodně chtěla i u nás, protože to byla opravdu krása. Tak my jsme teď v parku, byli jsme na snídani v kafe Essence na náměstí. Chtěli jsme ještě do jiných kaváren, ale bohužel tam bylo úplně narváno, takže jsme nakonec našli místo tady. Ale bylo to tam fajn a kafe jsme si dali v naprosto nádherný, fakt jako nádherný kavárně, já jsem vám ji tady i natáčela. A je to v parku a jmenuje se to jak? Kafe Háječek. Kafe Háječek a jestli budete, tak tam se určitě běžte podívat, protože já osobně jsem tak nádherný prostor dlouho neviděla. A kafe mělo taky dobrý. No a teď přemýšlíme, co budeme dělat, protože Mikulášek nám usnul. A
přemýšlíme, no. Já bych se ráda stavila na zámku Hluboká, protože jsem tam nikdy nebyla a podle fotek se mi to hrozně líbí. Ale myslím si, že to je takový výlet, který úplně není pro Filipa, pro Mikultu, takže asi vymyslíme ještě něco k tomu. Takže tak. Ale vyšlo nám počasí, je hezky. A dneska máme ještě poslední takový jako volnější den, pak už máme naplánovaný program hned od rána, takže ještě máme takovou pohodu dneska. Někdo maká. Někdo se veze. Někdo se veze. Teď jdeme na zámek Hluboko. Já se tam nevidím nikdy. A je to větší kopec, než jsem si myslela. Měli jsme jít na koupák možná. Red wine in your bed. Tam jdeme, no. My jsme se přesunuli ze zámku tady kousíček do takového sportovního areálu tady v Hluboký. A tady já musím říct, že to je fakt super pro děti, protože tady je například vodní svět, Mikulda se krásně osvěžil, pak jsou tady různý druhy hřišť, je tady i, co tamhle vidíme, nějaký velký balóny v písku, tamhle špuntárium pro menší děti, takže jako fakt super. A vstup stál kolik, Filipe? 100 zatím, nevíme ještě, jestli se platí něco dál, ale za 100 korun teda bych řekl, že je velká paráda, veď. To byl vodní svět a skákačky. Mek je fakt spokojený, tak jsem ráda, že se aspoň tady trošku protáhne. A děkujeme za ty, protože jste nám to doporučili vy na Instagramu. Koukej pod nožičky, koukej na nožičky se. Koukej. Ještě jsem dítě. Takže my jsme v archeoskanzenu u Borovan, kde nám paní udělala krásnou prohlídku. Je tady takový krásný skanzen podívali ze 14. století. Podívali jsme se, jak dřív žili husité. A bylo to fakt zajímavé, jako my nejsme žádní historici a není to úplně něco, co by nám něco říkalo, co by nás bavilo. Ale fakt to bylo zajímavé a doporučujeme sem udělat výlet třeba s většíma dětma než Mikuláš. Líbilo se vám to? Nám to líbilo moc, přesně jak říká Petr, protože nejsme žádný historici, tak tohle bylo fakt krásný. Vy? A Mikuláš jak už je unavený, takže... Tak, a ještě si doskočit na postel. Si doskočit na postel a pojedeme dál. 3, 2, 1. Ahoj! Kulí, těší se na zvířátka? Jsi připravený? Jak můžete vidět, pak jsme se přemístili do Safari Resortu. Nejdřív jsme si dali oběd a potom jsme měli zamluvenou tuhle jízdu Safari okruhem. A musím říct, že několikrát jsem byla opravdu dojatá, protože to byl neskutečný zážitek. Například, když přišla tato laň přímo k nám a nechala se pohladit a měla prostě ráda lidi a jejich společnost. Dále jsme viděli obrovské jeleny, bizony, divoká prasátka i s miminkama a bylo to prostě neuvěřitelný jak pro dospělé, tak pro děti. Tento výlet doporučuji pro rodiny s dětma, protože areál je opravdu dětem přizpůsobený. Je tam i krásná kontaktní zoo a potom i úžasné hřiště. Máme tu další den. Včerejší výlet byl úplně skvělý a dneska nás čeká den v táboře. Takže jsem si říkala, že ještě vám tady ukážu, co navštívíme, kam půjdeme na jídlo. Je tady i spousta míst pro děti.
A zrovna teď jdeme do muzea čokolády a marcipánu, na což jsem fakt zvědavá. Těšíš se, Miki, na čokoládu? A jak se ti líbilo zlatovčerejší safari? Safari bylo nádherný, safari mě dostalo. Mě taky, do kolen. A Mikule byl taky nadšený. Miki, co se ti líbilo na safari nejvíc? Jelení s těma parohama. Musím říct, že Mikyho moc nebavilo tohle z toho muzeum a já to chápu, je na to ještě docela malej, ale pro nás s Filipem to byl další zážitek, protože to tam bylo moc hezký a prohlídli jsme si různé figurky a věci z marcipánu a občas to bylo úplně neuvěřitelné, že to je vlastně čokoláda. Každopádně potom jsme našli takovou kreativní činnost nahoře v dílničkách a vytvořili jsme si s Mikuláškem bombony, který jsme si pak vyzvedli, když jsme odjížděli z tábora. No a když Mikulášek usnul, tak jsme se prošli v táboře a narazili jsme fakt na nádherný podniky. Například na výběrovou kávu, potom jsme si zašli do prodejny s knihama, s který jsme nemohli odejít, fakt jako měl tam nádherný výběr knížek, který normálně v knihkupectví ani nenajdete. Filip si tam sám vybral nějaký poustry do práce na zeď a fakt tam měli krásné věci a vůbec jsem takovýhle obchůdky v táboře nečekala. Pak jsme si ještě zašli do Bistro Pražská, kde já jsem si dala vajíčkový chleba a Filip bagetu s hlívou ústřičnou místo masa, místo trhaného masa, bylo to moc dobrý. A já jsem si pak musela zajít do tohohle z toho nádherného obchodu, kde měli gumičky, udržitelné oblečení, věci pro děti, svíčky, kosmetiku, no prostě ráj. Sama jsem si něco odnesla a museli jsme do Moka Café na tu nejlepší zmrzlinu, protože ta fakt stála za to a je tady vyhlášena. No a nakonec se udělalo hrozný vedro, tak jsme se jeli koupat na přírodní koupaliště, kousek od centra města. Strašně moc děkuji Jižním Čechám za pozvání, protože jsme si užili nádhernou dovolenou jako rodina a strávili jsme opravdu kvalitní přítomný čas se spoustou zážitků. Na podzim zase plánujeme do Českých Budějovic vyrazit třeba na prodloužený víkend, protože tohle město si nás naprosto získalo. Mějte se krásně a snad se vám blog líbil.